Ahoj. Ahoj. Tak o čem si dneska budeme povídat? Budeme si povídat o venčení pejsku a co všechno se může přihodit, protože teď koluje internetem jedno video, kde prostě takový bojový pes, myslím, že pitbull, ale to je vedlejší, napadl pejska, fox teriéra, při venčení prostě paničkou, která měla toho fox teriéra na vodítku, způsobně šla. No a najednou se rozeběhl právě ten pitbull na toho fox teriéra a začal na něj útočit. A ta panička, to video je teda hrozně otřesný, ale ta panička byla prostě hrozně, musím říct, statečná, prostě, že fakt vůbec ne, jestli bych tak statečná byla. Že... Bojovala jako lev. No, fakt bránila toho svého pejska. To musím říct, že teda, kdyby fakt běžel rozhořený pitbull, ale to fakt nechci říkat, že ta rasa je špatná, on prostě, jsou případy, kdy zaútočil vlčák, kdy zaútočil prostě, jako samozřejmě jiný bojový plemeno, argentinská doga nebo tak, ale to vůbec nemusí být jen to bojový plemeno, jak říkám i vlčák, dokonce někoho pokousal třeba i labrador, jsem slyšela, takže ridgeback, to vůbec s tím nesouvisí, prostě může to být i oříšek, prostě, takže aby fakt nechci nějakou štvavou kampaň proti nějakému plemenu. Samozřejmě, když je to malý pejsek, mě třeba kousl jezevčík, ale taky to nebylo příjemný, jo. Ale asi nenadělá třeba tolik škody, že jo, nebo ho prostě odkopnete. Ale horší je to právě s těma velkýma, protože mají tu sílu, jako. Takže... No, ale se právě naskýtá otázka, co má člověk v takovém případě dělat, teda takhle, jak znám český národ, tak určitě půjde do ulic demonstrovat za to, že by se měla změnit legislativa jako ohledně psů. Nicméně, zůstaňme v praxi a položme si otázku, protože to jsme si též pokládali tu otázku, co měla třeba ta paní dělat, jako když tam byla najednou, prostě jo, jen takový lehký šatičky, sukínka, žádný zbraně, nic, jo, na špagátu. Tam foxík nějaký menší, no a na něm... To byl docela velký. No ale když byl velký, že jo, tak jako tam... Tak nebyl tak mohutný jako ten pitbull. Jo, tak ten pitbull tam byl takový, no pokud to byl... No velký, takový střední byl ten foxík. Prostě pitbullovitý to byl. Jo, tak to tam jako měl zakousnutý někde na krku, což je jako nepříjemný. A co v takovém případě dělat, že jo? To je to, co právě nevím, jako já mám strach. Že bych, no určitě bych začala ječet aspoň, to by, že jo, to si říkal, že by mohlo pomoct. Začala bych asi šíleně ječet, ale pak nevím, jestli bych prostě nestuhla. A to je všechno. Teda doufám, že ne, že bych taky, ale ta paní fakt bojovala jako lvice, jo, fakt všechna čest, ale prostě nějak to nepomáhalo, o to jde. I když ho zdvihla, že jo, to foxíka, že jo, tak tam ten jako po něm skočil, a když ho tam dala na kapotu auta, že jo, tak tam ten taky na něj nějak skočil, že jo. A měla i docela odvahu, že jako toho pitbulíka tam jako chytla za obojek, jo. Čili já osobně ze svých vlastních zkušeností, protože jsem, že jo, 20 let pěstoval různé psy, takový, jak se tomu říká, hovada, takový, že jo, od toho, včetně jako Staffordu, tak vždycky říkám, pozor na to, když se připustějí do sebe, nesnažte se je holejma rukama roztrhávat, jo, to bych tady doložil tady touhle rukou, kterou jsem měl kousnutou úplně skrz naskrz, jo, a to šlo během setiny vteřiny, prostě jenom jsem takhle jako mezi ně skočil a rafa koukám, že jo, no, a to je prostě dvě dírky, jako jsem to mohl používat jako dalekohled, jako kukátko, jo, takže tohle je hrozně nebezpečný, no. Pak jako v takovém případě jako vůbec toho psa chytat, jo, který prostě útočí, tak on se dost blesku rychle dokáže otočit a chňapnout, jo, dozadu. Jo, pokud vám teda chytí ruku a je to Stafford, co má, jo, tak on to nedrží tu ruku v klidu, ale on prostě dělá takový pilovitý pohyb takhle hlavou, jo, a tím vám tu ruku se snaží vyškubnout z ramene. No a podle statistik se to asi 27 stafíkům v Americe ročně podaří, jo, takže tam pak běhají s utrženou rukou chvilku. To není řešení, jo, tohle je to. Jo, jsem se koukal, to je myslím pan Desenský, tam trošku radil, což se mi zdá být jako docela dobrý, jako kopnout toho psa,
tady do těch část jako do slabin. To by mě taky napadlo jako první spíš než mlátit, že bych ho spíš se odvážila kopnout, ale aby neuhl za nohu jako. To se jako používá i při takových těch kinologických postupech, když jako nemůžete malýho lumpíka přinutit, aby šel po boku teda, jo, jako k noze, že jo, u nohy a on furt tahá, pořád vás tahá, jo, tak je dobrý je prostě občas jako takhle čutnout, takhle upozornit na sebe, že existujete, pokud útočí, tak jako hledáte jako pořádnou ránu, ale to je... To neděláš dexíkem, to bys ho odkop jako balon. No právě to je spíš jako pro fotbalistu, jo, který by mohl dát gól, jo, takhle, že jo. Vám blítne pes najednou otevřeným oknem a tam se složí. No, jako to jako není řešení. Normálně vojenští instruktoři, kteří často jako raději teda jako svým výsvíkovým jednotkám, co dělat, jako když se řítí pes, no, tak většinou prostě rychle si sundat to, co máte jako sako, bundu a omotat si tím ruku a chránit si krk, jo, protože ty velký psi, no v podstatě všichni, co tam to mají, se snaží vám skočit po krku, jo, prostě a jakmile se vám pes jako zakousne tady už jako do těch tepen, jo, tak to vám nezbyde čas ani na sepsání závěti, jo, ale zase, čím si má nebo měla obalit ruku, to by tam musela být nahá ta slečna nebo ta paní, že jo, když si strhla šaty a obalila by si ruku, no a ještě by ji zavřeli jako pro pobuřování, než by si všimli, že tam zápasí se psem. Že jo? Takže pokud už člověk s tím chce nějak jako dopředu počítat, jo? Čili jako tohleto, když nic nemám, jo? I když se blbě kopete a bez bod, jo? To tak prostě se snažit prostě jako nakopnout do té... To právě teď v letě je to takový, no, že jo? No, ona pak jako kopala, ale jako ta taky to zkoušela, jo? Jenomže jak jsem koukal to video, tak ona ho kopala spíš do boku, jo? A to jako není ono, jo? Zrovna tak jako u člověka, tak když stojím proti vám, jo? Tak samozřejmě moje nejcitlivější místo na těle je... Tyhle ty dvě. A tohleto místo je ještě víc citlivý, protože jsou tam játra. No a tak pak samozřejmě krk, že jo. Jako, no, takže jo, volný žebra, to je celkem jasný, jo. Ale na to, aby se člověk jako trefil, že jo, to už musí trošku i nacvičit. Nemyslím, jako si to nacvičuje se svým psem, ale asi trochu. No a když už teda jako byste chtěli teda se na to nějak připravit, jo, tak jako na trhu jsou takové různé věcičky, jako je třeba pepřák, no. Tenhle je takový docela jako obyčejný, jo, to jako hodně větších zvířat se spíš naštve, když to stříknete do oka, jako si nedovedu představit, že by jako utek medvěd nebo divoký kanec, ale od toho je tady jako zase ta silnější, jo. A tohle to už je jako hodně dobrý, protože tímhle tím se spustí světýlko. No a pak už je tady spouštěč, jenom tlačítko, kterým tady vyfuní nádherný parádní oblak, který se opravdu dost těžko dá dýchat, jo? To znamená, že tohle jako stříknout do očí, tak je docela jako dobrá věc. No a samozřejmě, že kdybyste jeli do Kanady, tak si seženete pepřák na medvědy, ale ten je jako trošku větší, jo? Takže když potkáte medvěda, tak mu to stříkáte do očí, on se na vás chvilku kouká, jo? A pak odejde většinou jinam, jo? Čili přestane útočit. Jo, samozřejmě takový ty lidi z toho gangsterovského typu, jo, tak vás překvapí prostě nějakým nožíkem. Tohle to je jako hodně nebezpečná zbraň, jo, protože tím se dá podříznout, tím se dá zabít. Jo, je to prostě taky jako v krajním případě. Nevím, jestli bych to použil teda na psa. No, to jsem se právě chtěla zeptat, teda v tu chvíli by mi to asi bylo jedno, že kdyby mě útočil na dexe, ale jak je to právně, že jo, by tě potom neželo vložit. Je to v tu chvíli jedno, ale jako právě on jako stačí třeba drobný nástrojový nůž, jako který má člověk u sebe, no a
může se tím zabít, no. No právě, no. A jako jestli ta paní si pak nemůže stěžovat, protože já nevím, jak to je, to musí napadnout člověka, ne, aby ho utratili, nebo tak? V podstatě jako se nedá, těžko se dá říct, jestli ten pes jakoby nezabil, že jo. Jo, to znamená, že ten pepřák je dobrý, ten nůž je perfektní, no potom samozřejmě takovýhle tyhle ty věcičky, jako je třeba teleskop, jo, tak ten je naprosto bezvadný, protože tím jako můžete utlouct k smrti, jo, ale můžete se zarazit ještě předtím, to znamená, že můžete to zvíře jenom zmrzačit. No. Takže oni se vyrábějí i menší a dokonce jsou takový pérový, tomu se říkalo pérový zabiják, jo, tady bylo takový pérový, je to tam, jo, jako dostanete to na učongu na tržnici a na konci je taková bambulka kovová a tím se mají prorazit i dveře. Jde pryč, už se s tebou nebaví. Jo, to, když by narazilo do lebky, tak to udělá džoulu, to má snad ještě větší průraznost než pistole. Samozřejmě hodně lidí tu pistoli taky nosí u nás, jako, jo. Takže jako pokud máte zbrojní pás, jo, jo, takže jako můžete pod jako čoklíka tam třeba jako odkráglovat. No ale nevím, jaký to může mít právní následky, protože použít tuhle zbraň jako venku na ulici je dost složitý, protože ona prostřelí asi dva nebo tři lidi, co stojí za sebou. Takže... Jo, a kdyby ti držel psa v puse, tak... Přesně tak, jo, to tam jako člověk může potom jako postřílet jako i svýho psa a tak dále. A ono zase, i když je to devítka, tak jako když se tím trefíte třeba jako někam do těla, netrefíte kost jenom, jo, tak ten pes, když je rozuřený a útočí, tak ho to nemusí zastavit. Jo. No, normálně, i když byste jako měli teda pistoli a proti vám jako běžel, já nevím, třeba nějaký ten Stafford nebo německý ovčák, Rottweiler nebo tak, jo, tak se doporučuje lehnout na zem, jo, a číhat a vleže, teda jako se ho snaží zasáhnout do hlavy. Důležitý je to lehnout si na zem, jo, protože na to no ale přijde. Tím ho víc přivoláš, ne? Protože zvíře teda jako když je někdo malej nebo v oslabení, co píš leží. Pes je většinou zmatený, jako na ulici samozřejmě slehat na zem je to takový dost divoký. Jo, ale normálně jako v přírodě, na louce si lehneš na zem a on je trošku zmatený, protože najednou neví, jako kde máš nohy, kde máš ruce a tak dále, ale furt je tam ta zásada chránit si krk. No. Já myslím, že když vidíš, že jsi menší právě a jako ležíš, takže víc ho to jako... Je to sice jako pravda, jo, ale zase jako moje zkušenost je s tím, že jako takový ty psi toho pitbullího a staffordího typu jako přestanou útočit na člověka, který leží na zemi. No, to je taková jako zajímavá zkušenost. No. A taky se u někoho doporučuje to klubičko, ne? Chránit si hlavu, myslím, že u psu nebo u medvěda asi může ne? Může být, samozřejmě, jo, a říkám hlavně ten krk, na to dávat pozor. No, potom samozřejmě jako je možnost si koupit takovou tu taktickou svítilnu, jako kterou můžete jednak posvítit a jednak to má, jo, tenhle ten efekt, jako že to jako dá dost silný výboj, tyhle ty vojenský, tohle je policejní teda, jo, tak to dává jako výboj natolik silný, že to složí chlapa, ale zase pozor, nemusí to složit psa, jo, poněvadž on má takový polovodivý chlupy, nebo skoro někdy vodivý, a ono se to sveze po těch chlupech, jo, takže jako, když nedáš ránu přímo do čumáku, tak on se kolikrát jenom tázavě podívá, jako jestli si chceš hrát, teda, jo. No, samozřejmě jako jsou i silnější, teda potom ty... Jo, třeba jako tohle, je to vlastně jako, že je to současně jako takový obuch. Jo, ale on už ten zvuk jako dává tušit, že se tam nějaká síla skrývá. No, takže jako tohle to všechno samozřejmě můžete mít, jo, protože tohle to by pak jako člověk mohl mít jako nějakým pouzdře, třeba v tom,
v ruksaku. Já půjdu v letních sexy šatiškách po letenských sadech, abych byla jako princezna. No, s sebou ten malej pomeranian a s tebou prostě ty zbraně budu tahat, tyjo. Z Louis Vuitton kabelky. Budou říkat, a opět tady máme na procházce naše těžko oděnce. Jo, tak samozřejmě tohle to jsme si jenom ukázali jako možné jako zbraně nebo možnou výbavu, co se dá použít teda jako proti psu. Ale samozřejmě to vláčet všechno sebou, tak je to takový jako trošku. No právě, protože jako já vyběhnu, abych to měl co nejméně, že jo, nejlehčí abych to měl. No, čili já osobně teda jako kromě toho paralyzéru, jo, který se dá prostě jako nosit pouze za pasem, je to celkem jednoduchý, lehký, jo, ale současně je to teda jako spojeno i s tou svítilnou, jo, se dá jako taky posvítit. V noci je to praktický, jo, tak i kdyby vás obtěžoval někdo v tramvaji, jo, tak to už jsem jako viděl, ty účinky jsou úplně nádherný. Že když tam někdo přijde a no, tak stačí, no a dotyčný už se válí na zemi a nerozumí světu, jo, je to vlastně šok, jo. Tak jinak bych doporučil prostě si pořídit ten teleskop, menší než je tohle, protože tohle to je americký policejní, jo, tímhle tím se jako rozhánějí davy, ale tam ten, když je trošku menší, tak on se jako vejde i normálně jako za opasek a v podstatě ta rána tím teleskopem jako pro toho psa by asi byla hodně nepříjemná, zvláště když by to člověk jako se snažil trefit páteř, jo, nebo hlavu. Jo. A zrovna tak jako se stane, že už je zakouslej do krku vašeho miláčka, jo, no tak jako samozřejmě je možný tím jako se dostat mezi zuby a no, oni prej dvě bojový psy nemůžou spustit, že dostanou křeč a nemůžou ho pustit. No, to, oni jako dostanou tu křeč do těch zubů, že jo, no, ale od toho jsme tam my zase, aby jsme jim pomohli, jako od té křeče. Jo, to takže jako, uvolni se pejsku, krásně, uvolni se, nadskud to mezi zuby, jo, a vypáčím to. Jo, možná čoklík přijde o dva, o tři zuby, ale jako je to furt lepší, když se zípes přijde o dva zuby, než jako když ty přijdeš o svýho miláčka. Jo, no, takže to je asi jen tak na okraj. No a ještě doporučuju takový ty, protože když jsem pracovala v České televizi, tak tam byl jako kolega, který se strašně bál psu, jako strašně, že z toho měl jako foby. No a on sebou nosil takovej ten hlásnej, jak už to spustíš, to vydává šílený zvuk. A nevím, jestli ty ho slyšíš vlastně nebo neslyšíš, jestli to není něco, nevím, možná ho slyšíš asi, ale no, že to by to nic neudělal, ale toho psa to fakt jako praští. Jo, ten zvuk je dobrý, proto taky, jestli jsem o tom teda ještě nemluvil, teda samozřejmě jako v tu chvíli, kdy jako s tím psem zápasíš, jo, tak musíš začít řvát, jo, úplně ječák, jo, no, taky ten hysterický. To by mě ani nemuselo napadat, to by přišlo automaticky. Takže oni ty psi to nemají rádi, jako pes má jako v podstatě 6 až 16 krát jako citlivější sluch než člověk, že jo, tak když se do toho taková hysterická ženská opře, tak jako pes nemá pomalinku šance to přežít, jo. Jo, už mě někdy bys tam řval ty hysterický. Já bych musel se naladit jako ten sluch. Možná i ten pes by se začal smát. Promiňte, zkouška zvuku. I ten pes by se začal smát asi. To by ale mohlo v tom fungovat. Ne, tak jako samozřejmě i chlap jako může řvát, že jo. Jo, sečáko zase. Jo, prostě to řvaní je důležitý, jo, v podstatě. To ví jako každý pouliční rváč, jako že jsou takové ty hlavní zásady, že jo, prostě jak vyhrát rvačku a tak dále. A to je použít hlas, jo, začít řvát, jo, šlehnout tu první pecku jako první teda.
A kdo to popisoval, nějaký ty návody, že jo, jak se bránit psu, ale na konci bylo asi to stejně nevyhrajete, ale budete umírat s pocitem, že jste se snažil. Jo, to umírat s pocitem, že jo, to tak pokud nemáš ještě zbraně, tak asi to nevyhraješ. To vtipný vojenský instruktor, ale ona v podstatě podle těch jako pravidel pouličních rvaček už jako, jakmile bych viděl teda, že někdo, nějaký pes tam běží s odhodláním jako na toho mýho psa a nehodlá zastavit, tak už prostě jako jakmile by byl ten metr od něho, tak už bych se rozebíhal jako asi na ten, na tu penáltu, no, takže. To jo. No a jako, jak říkám, člověk je slušně vychovaný, že jo, jak byly vždycky ty starý gentlemanský pravidla, že musíš snést první ránu, že jo, tak samozřejmě, že jo, tak asi bych skočil teda, já to většinou tak dělám, že když se hrne nějaký velký pes a máme... To tak taky dělám, jakože si stoupám mezi, čečku, mezi tečku, se a... Jo, tak se jako postavím jako mezi... No to taky dělám, no. Ale zase naštěstí jsem nikdy nepotkala opravdu rozhořenýho psa, to opravdu nevím, kdybych viděla, že... A to když za sebou, já vždycky říkám, jako při jakýmkoliv konfliktu na ulici, že jo, pokud někdo jde se mnou, tak jeho místo je tady, za mýma zádama, jo. Já vepředu tady vyřizuju, jo, konfrontuju, jo. To znamená, že ten pes by jako se musel začít dorážet na mě, na to už nemá, ježišmarja, jsem tady svobodný občan, který nechce být obtěžovaný cizím psem, no a jestli mě ujede ruka s teleskopem, že jo, tak to bych chtěl vidět soud, který by mě za to odsoudil. A je lepší toho psa zvedat, anebo třeba... To bych musel jít znovu k tomu samému soudu, který mě už odsoudil, ale to je jako dost malá pravděpodobnost, no, takže to... Jestli je lepší, no protože asi jeden klient, když říkal, že venčil Yorkshire a napadli ho tři vlčáci jako toho Yorkshire, ne toho klienta, tak on již říkal, no a to bylo v prdeli, jediné, co se mohlo udělat, prostě pustit toho psa z vodítka, aby prostě jako se mohl třeba utíkat nebo to, no ale stejně samozřejmě ho chytli nebo to, ale prostě, tak jestli je lepší ho teda zvedat nebo se snažit nebo to, a nebo ho fakt pustit, aby utek a snažit se mu pomoct, nebo aby se on snažil utéct třeba. Protože když je menší, tak zase by mohl běhnout třeba pod auto nebo tak, no. Ale... No, tak já bych ho asi nedržel takhle, ale spíš bych ho jako přidržel tady. Jo, protože ho chráním. Aby ti chránil krk ten pes. Chráním si krk, jo, svým vlastním psem a současně rukou chráním i toho svého psa, že jo, tak dá. Jo, ale takhle především to chce jako trochu myslet, jo. Že já jsem viděl jednou, no byla nějaká zahraniční show a tam ukazovali nějaký psy, že jo, tak tam přišla jako nějaká ženská, jo, s takovou tou dogou obrovskou, tu měla takovou tlamu, no a jiná ženská tam měla prostě zase nějakou čivavu, takhle mrňavou, takhle ty psy tam postavili jako proti sobě, ta doga stála takhle na zemi, že jo, naproti na stolku ta čivavka, no a oni už jí byli jako rozkošný tohle, no a ta doga udělala. No a bylo jako po čivavce, no a teď ty ženský na to čuměli prostě, teďka nevěděli, co na to říct, že jo. Tady na Letný taky chodí taková velká nádherná doga i ve Stromovce a já ho teda nechávám se, jak se s ní jako hrát. No tak on je chlupatý, že on by zaskočil. No, on by zaskočil. Jako, to je čivavko. Jako, proto bych ho jako nikdy nevohlela, protože bych mu vzala jako tu přirozenou ochranu. Teda nevohlela, nebo prostě jak je to na to bo. Schramsnou žámu. Na toho medvídka. No, tak jako to... Jako, že ten nepoměr těch psů, jako že jeden druhý by mohl vdechnout, jako, tak při neopatrném prohlížení, tak jako tam od toho je ten člověk, aby trochu přemýšlel. No. A pak ještě nejhorší, když se bráníš proti nějakému psu, ještě přiběhne jeho majitel a začne nadávat tobě, že? No, ale to se mi stalo, protože Dixik si hrál s nějakou fenkou, no hrál, snažil se jí jako... To, ale ona mu tak jako utíkala, takže to vypadalo jako hra. Teď tam přiběh Yorkshire, ale větší samozřejmě než můj Dexik, Yorkshire bývají většinou. No a začal teda jako taky po té fence, jenže Dexik taky po té fence. No a jeho to štvalo, že teda prostě tam Dexik je taky, tak mi napad Dexe. No tak vlastně od té doby vím, že začnu teda řvát a stuhnu, ale že nic nedělám. No a prostě mi ho převrátil Dexi na záda a začal takhle kousat, ne? A teď jako tak, já jsem teda utíkala k ním, ale řvala jsem. No a teď to, a teď jako teda ta paní jsou nějak taky jako koukala, co má dělat všichni, jsme byli tři ženský, ne? Takový jako princezny. Tak jsme tam na to koukali a všichni jsme řvali, věděli jsme, co máme dělat. No, pak teda jsem říkala, jak se ho vemte, ne, teď je to váš pes, protože já jsem se ho bála tak jako nějak chytit. No, ona se potom teda vzala toho svého. No, naštěstí, jak je Dexík chlupatej, tak jako nic, i když pak
teda doma dělal, že kulhá, jakože byl naštvaný. No, ale prostě, a teď ta druhá panička, ty čivavky, se ptala první tý Rusky, jako jestli je v pořádku ten její Yorkshire, já jsem říkala, já prdel, ten byl nahoře celou dobu, Dexik tam na zádech, já jsem říkala, ty vlogy. Takže oni opravdu, ty lidi to vnímají nějak, jakože to je jejich miláček, ne? A prostě, jako, že mi napad psa, tak to je rozdíl, no. No, říkám jako prostě, ale jako trošku myslet to chce, že jo, tak když pak člověk musí jednat velmi rychle, že jo, musíte spacifikovat psa. No mě napadlo ho odkopnout, ale prostě... No, dal pár pohlavků jako jeho majitele, že jo. Ale chápeš, já jsem ho chtěla odkopnout toho Yorkshire, ale prostě tam byla taková ta, že jo, Ruska, takový ty hezký jako elastiáčky, toto. A teď jako, a já jí odkopnu jejího prostě psa růžovýho, tak jsem si říkala, ještě mě bude žalovat jako. Ne, ale tak... To když myslím jako kopnout do psa, tak to myslím prostě nějaký to hovado prostě jako od pitbula nahoru, že jo. No právě, že já jsem nevěděla, co mám dělat jako s tím Yorkshirem tam, drzím. Yorkshire chytneš za pár chlupů a můžeš prostě... No to nevím teda, já jsem tam řvala prostě hystericky a toho Yorkshire to neodradilo. No a... já u těch menších psů, menších plemen, jako jsem kolikrát jako žlobili, jo, tak jsem popadl tady za krkem. Za srst, jo, normálně jsem ho zdvihnul. No, co to děláš? No, on mu hned takový jako ukropeček, hned tam vysel za tu kůži, no. No, nevím, co by tomu řekl pan Desenský, ale možná by se mnou souhlasil, že jo, asi jako jinak jeho názoru taky docela vážím, že jo. Já si myslím, že jako tady to jde, jako popadnout za tu... Když je ten pes větší, tak jak říkám, on je hrozně hebitej a ten kouše na všechny strany a ten by byl schopný tě pokousat ty prdelí. No. Tak mějte, tak se mějte a zatím čau, ahoj.